Prohráli jste s Budějovicemi i druhý domácí zápas. Jak to utkání vypadalo z vašeho pohledu? Z mýho nebo ze všech trenérů? No, asi úplně stejně. Vtáhali jsme takhle kratší konec. Já už jsem to tady říkal, že jsme narazili jsme prostě na kvalitního soupeře, který nás moc k ničemu nepouští. V klidu rozehráli, v klidu založili. My jsme se u tohohle trošku víc nadřeli, trošku víc hledali a máme se aspoň z čeho poučit na příští zápasy a musíme dál bojovat. Nikdo to nechce zabalit. Série SK, užíváme si to všichni. Nádherný publikum, vše super atmosféra, takže za to se musí oděčit. Vlastně už od první třetiny jste prohrávali 0-1, jak moc těžké bylo proti takovému soupeři to dohánět, Tomanko? Je to těžký, protože oni začnou nám potom nepouštějí moc do šance, nedali nám puk, furt kontrolovali s pukem na hokejce celou hru, dostávali se přes střední pásmo, nebo když tak si to vrátili zpátky, protečovávali puky. Měli jsme to prostě těžký, z jakýkoliv stránky jsme to prostě měli těžší. Motor nakonec dal ještě další góly. Co byste vypíchli jako nejdůležitější aspekty té prohry? Dostali jsme góla 5-3, dostali jsme dva, nevím, teďka myslím, že dva v oslabení, takže určitě tohle byly ty klíčové momenty. No a naše neproměnění přesilovky, které jsme taky nějaký měli šance při 5-5, moc jich tam asi nebylo, ale v těch přesilovkách určitě, kdyby jsme se hráli líp, tak by tam nějaký byli, ale jsou zápasy ještě před náma a nevzdáváme to. V závěru tam proběhla velká bitva, ty zápasy jsou hodně vypjaté. Jsou, ale tak to je playoff, já si myslím, že se tomu nediví ani soupeř, ani my. Možná trošku na tím kroutí hlavou rozhodčí, ale to si myslím, že to nemyslí ani snad vážně, takže já si myslím, že tohle se playoff patří a takovýhle bude závěr sezóny a mně se to naopak líbí, je to odbojovaný, všichni do toho dávají srdce, nikdo se nebojí do souboje, něco dohrát po práci. Takové OK. Budějovice můžou doma v pondělí rozhodnout, s čím pojedete na jich Čech? No, pojedeme tam s tím, aby to nerozhodli, aby jsme tu sérii dál protáhli a aby jsme se vrátili semka před skvělý fanoušky a určitě si to tady ještě užili, takže určitě to nikdo z nás nechce vzát a budeme bojovat.